Dobrý den, vážení televizní diváci, vítáme vás u dalšího rozhovoru Britských listů a tentokrát máme před kamerou pana Francise Rašku z Pražské fakulty sociálních věd Karlovy univerzity, který se zabývá ve svých knížkách historií československého exilu. Pane Raško, má to vůbec cenu? Proč to děláte? No, dělám to, protože jsem syn dvou emigrantů, kteří odešli v roce 68 do Ameriky díky bratrské výpomoci, jako hodně dalších lidí. A já jsem vlastně vystudoval v Americe a pak jsem jel studovat do Evropy a zakotvil jsem tady v Čechách už před nějakými 17 lety. Aha. A říkal jsem si, že přece jenom by stálo za to se trošku zabývat tou emigrací a tím exilem. Začal jsem s tou pounorovou emigrací, pak jsem prostě se rozhodl, že dost není zpracovaná systematicky teda ta emigrace po roce 1968. Je nějaký rozdíl mezi emigrací pounorovou a po roce 68? Noc a den. V podstatě jedná se o to, že ta emigrace po roce 48 byla převážně politická. Byli to lidi, kteří měli veliký problémy se uchytit na západě v nějaký normální práci, protože často to byli buď poslanci, nebo to byli často prostě lidi, kteří měli takový zemesla, který jako na západě prostě jako moc neletěli. Taky neuměli dost anglicky. Mě fascinovala jedna věc. Josef Škurecký vydal mimo jiné paměti Jiřího Traxlera, což nebyl ten Traxler z té skiflové skupiny Kontra nebo český skifl, ale byl to jazzový hudebník v meziválečném Československu, který údajně byl v té době tady v podstatě celebrita, vydávali se mu desky a tak dále. Mě v tom rozhovoru, kde on popisuje, nebo v té biografii, kde on popisuje svůj život po roce 48 na západě, si stěžuje, že se v podstatě neuchytil. Já ale docela nechápu, jak se jazzový hudebník mohl na západě, na americkém kontinentě neuchytit. Můžete to nějak vysvětlit, tyhle věci? Můžu to vysvětlit, no pokusím se pochopitelně, je to jenom, nejenom můj názor, ale zaprvé, každý ten hudebník zvlášť a ten umělec, který potřebuje svý publikum, jo, na západě je mnohem větší konkurence, než je jako v tomhle tom malým prostředí pražským nebo československým, českým, jako to už, aby člověk jako měl lexikon prostě. Ten problém je v tom, že na tom západě je to problém zaprvé kontakty, že jo, a tam už jako přece jenom byli, že jo, zavedený jazzoví hudebníci. Ale tohle to nebyl problém jenom u hudebníků, že jo, malíři měli problémy, herci ty vůbec, no, jako, samozřejmě, protože ale to. Ale jako, když člověk nemá ty kontakty a když opravdu do toho prostředí nepřijde nějak v mladším věku. Čím je člověk starší, když jde do té emigrace, tím je to horší. Samozřejmě jsou výjimky, pochopitelně. No ale vidíte, v tom případě tady jsme hovořili o tom, že ta pounorová emigrace se uplatňovala s velkými potížemi, ano. Ale jak jsme třeba viděli v nedávném rozhovoru s panem Antonínem Límem, ta posrpnová tu přijali s otevřenou náručí na univerzitách, ne? Dokonce existuje jeden kolega, teď už bude možná v penzi, který pracuje na Brněnské univerzitě, je Kanaďan, a ten říká, že emigrace z Československa po roce 68 přišla shodou okolností do doby obrovské expanze kanadských univerzit, takže to byl brain drain z Československa, co ztratilo Československo, získala Kanada, a že 20 let v Kanadě vládla kanadským univerzitám česká mafie profesorská. Ano, a do jistý míry v určitých oborech tomu tak bylo ve Spojených státech. I v západní Evropě do určitý míry. Ano, myslím si, že jeden spisovatel zkoumal v německém statistickém úřadě někdy kolem roku 80, jaký mají příjem různé menšiny, a zjistil, že Češi žijící v západním Německu mají průměrný příjem o 20% vyšší než průměrný Němec.
No samozřejmě. Což je obrovským jako obviněním toho Československa, že si nechalo ty nejinteligentnější a nejschopnější lidi odejít. Jo? No, ale to si měli budoucí normalizátoři jako krásně rozmyslet. Nezapomeňme, že ta emigrace, to nebylo, že prostě byla invaze a že každý měl jako týden utíct, že jo. Mm-hmm. Ty hranice byly relativně otevřeny něco přes rok, řekl bych tak rok a půl. Mm-hmm. A když lidi viděli, zvlášť v tom 69. roce, kam to tady spěje, tak samozřejmě vzali roha. A taky bych řekl, že ten druh lidí, co odešel po roce 68, rozhodně to nebyli většinou politici a takový lidi, taky bylo jich pár, jo? Ale to byli velmi kvalifikovaní lidi, zvláště v technických, humanitních a jiných oborech, kteří ovládali jako jazyky, jako aspoň natolik, aby prostě přečetli literaturu a to v původním jazyce. A ten problém hlavně byl, když srovnáme to s tím rokem 48, že oni uměli německy a oni uměli francouzsky, ale po válce tam nebyly možnosti a většinou skončili v Severní Americe. Ano. A anglicky už se pořádně nenaučili. Tady, když už někdo uměl ty západní jazyky, tak většinou uměl přece jenom z té mladší generace ta angličtina. Například naši uměli anglicky. Jo? Taky se domluvili německy, pochopitelně, ale ta angličtina měla samozřejmě převahu u ní. Takže řekl byste, že do určité míry to bylo absencí znalosti angličtiny v té poúnorové generaci, že se... Každopádně. Aha. Vemte si příklad Ferdinanda Peroutky, ano, který měl obrovský problémy. Jo? A do konce svého života s tou angličtinou zápasil. Dobře, takže říkáte obrovské rozdíly mezi generací z roku 48, která se velmi špatně uplatňovala. Potom ti lidé po tom roce 68 většinou skončili na těch univerzitách. Pokud to opravdu byla česká mafie, která ovládala potom 20 let, řekněme do těch 90. let, než odešli do penze kanadskou a americkou univerzitní sféru. Co tak bylo podle vás, když to studujete, přínosem té emigrace? Nebo proč to stojí za to studovat? No, přínosem té emigrace bylo, že oni vlastně rozkvétli ve svých respektivních oborech za těch 20 let ty emigrace, jako pokud samozřejmě bereme rok 1989 jako konec. Jak víme, mnohým nebyl ani návrat pozádně sem jako umožněn v těch 90. letech. Tady ale byla... taky třeba lidi už potom nechtěli zpátky. Že? No, byli ti, co nechtěli zpátky, byli ti, co by bývali chtěli zpátky, ale nikdo o ně tady nestal. A říkalo se o nich, že jsou to zbohatlíci a že jsou to v podstatě lidi, kteří šli za lepším. No, pochopitelně tam nešli, aby se měli hůř. Ale ty lidi odešli kvůli normalizátorům a jelikož ta zdejší politika, zvlášť v 90. letech, byla do jisté míry dost xenofobní, tak pak už ty lidi opravdu se nevrátili většinou a zestárli a přece jenom léta utíkají. Dobře, takže vy o tom, co jste o tom vlastně napsal nebo publikoval? No první knížku, kterou jsem napsal, v obě knížky jsem teda vydal česky a anglicky. Jako já píšu anglicky, pochopitelně, to je můj silnější jazyk. Můžu říct, že ta první knížka byla převážně o Radě svobodného Československa, o té organizaci, až do rozpadu té rady v roce 61. Druhá knížka je ta emigrace po roce 68 a ty různé skupiny, které patřily do toho posrpnového exilu, kteří v podstatě, ty skupiny měly jeden velký problém. Nerozuměli si navzájem a vůbec si nerozuměli ty emigranti z roku 48 a 68, 69. Protože každý měl jinou zkušenost, každý vnímal události Československo jinak. To docela ironicky zaznamenává například Josef Škvorecký ve svém románu Příběh inženýra lidských duší, kde je tam
taková ta epizoda, kde je jakýsi emigrantský večírek a nakladatelka paní Salivarová se tam, nebo fiktivní paní Salivarová se tam pokouší prodávat knihy a argumentuje v jejich prospěch v podstatě argumentací roku 68, kulturní argumentací, která emigraci po únorové neříká vůbec nic. Takže myslím si, že zrovna Škvorecký velmi pěkně tohleto zaznamenal. Dobře, takže vy jste ve svých dvou knížkách o české emigraci v podstatě zabýváte snahami té československé emigrace vytvořit určitou politickou platformu a analýzou toho, jak to selhalo. A proč ta Rada svobodného Československa selhala? Rada svobodného Československa selhala, protože byla pořád rozhádaná. Mm-hmm. Hlavní problém tam byl, že na jednu stranu vládli té radě takový ty politici Národní fronty. Mm-hmm. A pak tam samozřejmě byli takový politici nebo směry, které vůbec nebyly povoleny po té válce, mm-hmm. že jo, v roce 45 v osvobozeným takzvaným Československu. Mm-hmm. To byl ten hlavní problém. Byli rozhádaný podle politických stran, které v podstatě už nic neznamenaly. Mm-hmm. Jo. A můžu vám říct, že když ta rada se sjednotila v roce 1974 pod vedením Mojmíra Povolného, mm-hmm. tak je mi ne, to byly takový problémy, protože Povolný jasně už prostě zrušil, jako se souhlasem samozřejmě výboru rady, takovou tu stranickou příslušnost, jako jestli někdo byl sociální demokrat, národní socialista, agrárník, protože to nemělo žádný smysl. Už pan, ty lidi byli v emigraci příliš dlouho a ty strany už neměly smysl. Ale s tím byly veliký problémy a jak víme, pan doktor Zenkl, který tu radu vedl a svým způsobem způsobil její rozkol svou paličatostí, ten měl představu, že musí prostě vládnout v té radě jako prostě do smrti. Takže v podstatě ti lidi vlastně nedělali nic, než si budovali svůj vlastní ješitný piedestal na základě existence politických stran, které existovaly, když se jim rozbily hodinky, když odjeli z toho Československa. Jo. A problém byl v tom, že oni absolutně neměli, ty lidi v té radě, potušení o tom, co se pozádně v tom Československu děje. Jo? Například Ferdinand Peroutka se rychle distancoval od té rady už v 50. letech. Taky profesor Václav Hlavatý, světoznámý matematik, taky od toho šel dál poměrně brzy, protože říkal, že tohle to nemá smysl takhle dělat. Ale existovala potom v 70. a 80. letech, do dneška existuje v Americe Československá společnost pro vědy a umění. A ta snad nebyla, to byli akademici, ta snad nebyla tolik rozhádaná, ne? Nebyla tak rozhádaná, ale taky, abych řekl pravdu, jako shodou okolností můj otec jako před několika lety SVU jako vedl a taky pořádal různý kongresy. Rozhádaný tak nebyli po politické stránce, ale zase se toho zmocnili v určitých etapách lidi, kteří příliš nějakou seriózní vědu, kulturu a umění nepropagovali. Takže hlavně to bylo politikaření pro lidi, kteří se chtěli zviditelňovat, myslíte? A to i po tom roce 70. Není to tak vše. No, pojďte, to SVU vzniklo v roce 1958. Ano. Jo? Ty první lidi, kteří tam byli, byli úplně jako, v podstatě to byly špičkový vědci, lidi jako pan Hlavatý a tak dále. Potom se k tomu dostali prostě lidi, kteří, a taky to bylo velmi pravicově orientovaný. A když prostě někdo jako nějaký herec, voskovec, s tím prostě nesouhlasil, tak prostě už prostě to nešlo, že jo, tak od toho lidi postupně šli dál. A ta SVU, bohužel, ono to tam byl úpadek už v 80. letech, i v letech 90. bohužel, a dneska si myslím, že to postrádá smysl, ta organizace, kvůli tomu, že někteří lidi tam opravdu nežijou v realitě. Je to velmi zajímavý vhled. Doufám, že lidi, které to zajímá, vážení televizní diváci, si ty knížky najdou. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se zase
u některého z dalších britských rozhovorů britských listů. Děkujeme, nashledanou. Já děkuji.